Soutěž Znáš, umíš, dokáž v nedávných dnech vyvrcholila velkolepým finálem v Kulturním domě v Hlučíně. 6. ročníku se zúčastnilo 11 škol z Hlučínska. Do finále si však mohli probojovat jen ti nejlepší. Proběhly 3 základní kola a v finále, které bylo dnes, vlastně zvítězí skupin Ačka, Bčka a Cčka. Těmi se staly škola doktora Miroslava Tyrše z Hlučína, základní škola Karavaře a Píšť. Děti z těchto škol se zde pak utkali v několika disciplínách, a to například vědomostní test, překážková dráha nebo hod kostkou. Za bouřlivé podpory publika pak byly vyhlášeny tyto výsledky. Bronzové místo získala škola Kravaře, krásnou stříbrnou příčku si odvezla základní škola Píšť a ze zlata se radoval místní Hlučín. Je to bezesporu velice kvalitní soutěž, velice dobře připravená, zorganizovaná. Jsme rádi, že se ji můžeme zúčastnit. A samozřejmě celému družstvu základní školy Kravař blahopřeji, protože podávali po celou dobu soutěže vynikající výkony a s kterými jsem maximálně spokojený. Takže blahopřeju celému týmu a hlavně týmové vedoucí paní učitelce Kateřině Kovárčíkové. Na toto finále jsme se hodně těšili, proto jsem i tady, byla zde nádherná atmosféra. A děkuju našim dětem i celé škole, protože druhé místo, to je super. Znáš, umíš, dokáž a Hlučín dokázal a ukázal, že je opravdu nejlepší mezi školama, teda speciálně jedna škola, a to škola doktora Miroslava Tyrše v Hlučíně, nejlepší škola na celém Hlučínsku. Atmosféra byla úžasná, my jsme nadšení z výsledku, těšíme se z počítače, to znamená, nevím co říct víc, prostě jsme plní toho dojmu ještě. Tak co se zhlédl, tak opravdu to nadšení, to zápolení těch dětí, to bylo neskutečné. Opravdu, kdyby tak ostatní sportovci do toho šli, si myslím, takže jsme nejlepší na světě. Všechny školy si domů odvezly zajímavé ceny. Z Hlučína Markéta Jeníková.